Dneska nás ve Fortniteu čeká obří live event, bude tam Eminem, bude tam spousta věcí, no a po live eventu nás čeká samozřejmě Chapter 5 Countdown, což znamená, že nepůjdou servery, půjde hrát jenom kreativ, no a my budeme čekat na různý leaky, informace a spekulace. To jsem si myslel taky, každopádně dneska, když jsem otevřel Twitter, tak na Twitteru se objevil leaknutý trailer na novou sezonu, to znamená Chapter 5 Season 1, no a my se na něj v dnešním videjku podíváme, ale ještě předtím připomenu, že live event bude dneska 2.12. ve 20.00, no a v 19.30 už budete moct zapnout mod právě na ten live event a budete moct čekat na live event, budu ho celý streamovat, takže samozřejmě pokud máte odběr, pokud máte zvoneček, tak byste to neměli prošvihnout. No a stejně tak, pokud pravidelně sledujete videjka, tak víte, že nesmíte zapomenout na palec nahoru. Každý jeden palec nahoru se počítá. No a teď už se jdeme podívat na to, na co všichni tady společně určitě čekáte. Pokud nechcete spoilery, tak teď je asi největší čas to vypnout. Ale já vím, že jste zvědaví stejně jako já. Stejně tady ten trailer už zítra bude oficiálně. Teď ho máme tady v mobilní verzi. No a tohle by mělo být teda začátek Chapter 5 Season 1 mapy, no a jdem se na to společně podívat, vidíme tady vlak, no a koukejte na tu krásnou krajinu, to je úplně něco insane, no a myslím si, že tady toho bude ještě o hodně víc, protože vidíte vlak vyjíždí do podzemí, určitě všichni víte, že nová sezóna se bude jmenovat Underground, no a tady už jsou první líky. Vousatý Jonesy, to je takový nezvyk, ty kráso, tady to by mělo být jeden ze skinů, který bude v Battle Passu. Píly. Kam on je naštvaný, oni asi sejmuli Pílyho. Nová zbraň. To jsou nový všechny zbraně asi. Takže nová sezóna bude pomsta za Pílyho, nekecej. Underground. Nový auto, ty lokace vypadají tak fancy. Capture the train, vy budete moct zastavit nebo spíš zajmout vlak a asi tam bude nějaký loot. Ježíš, to bude mega, koukejte na ten jeep tady dole. Wow. Insane. Štít! Ježíš, já si pamatuju úplně takovou hru, tu jsem hrál jako malej, že jste tam měli štít jako od SWATu a pistolku. No tak to bude insane. Nový weapon mod? Takže vy budete moct upravovat zbraně. Wow, vy si budete moct upravit různé zbraně, že tam dáte různý zásobník a tak. To, o čem se mluvilo už hrozně dlouho, tak je konečně tady. No je jasný, že si tam dáte různý red doty. Ježíš, to Marťas bude mít úplně radost těch red dotů. Novej movement. Jasný, novej parkour. Lamborghini. Lamborghini spolupráce. Tak jako nevím, jak se museli plácnout Epic Games přes kapsu, ale Lamborghini spolupráce, Eminem spolupráce, neskutečný. Grapple Blade, novej item, jasný, něco jako grappler. Pití shieldů za chodů, tak to je hodně dobrý. On normálně šel a pil shieldy. Nějaký výbuch, něco jako Klinger. Schovat se do krabice a Peter Griffin je tady, hoši. Ten leak Battle Passu byl real. Ty kráso, jak fajtí na tom vlaku, to se rozdělí ví. Já si jako z toho traileru vůbec nedovedu představit, jak bude vypadat ta mapa, ale wow. Insane. Vypadá to fakt luxusně. Těším se ještě víc, než jsem se těšil doteď. Schválně mi dejte vědět do komentářů, co si o tom myslíte. Nezapomeňte dorazit dneska na live event, hodit palec nahoru, zkontrolujte hlavně na novou sezónu. Support the creator v Army LP, moc s ním podpoříte. No a budu se na vás těšit u dalšího videíka a hlavně u streamu na novou sezónu. Nezapomeňte v popisku odkaz na náš merch, odkaz na Heureku, pokud jste ještě dneska neheurekovali, odkaz na Ozu, kdybyste tam cokoliv kupovali. No a vidíme se na streamu na live event. Budu se těšit a čau, čau, mrkněte na ostatní videjka.